dneska možná máte šanci. Prohrali, ne? Tak po sobě vojak na svůj kolín. Aha, tak proč to počítáme? Kde mají tu tabulici? No, ale to nevolí. Já ta hra je... Kocíši, ne? Kocíš, no, rozsatané. A já rozumím, oni hrají chytře, to jsou starý děti. Jednou si poslali na brko, jo? Ten dával goly. A oni jak trpci, jo? Obrana se vysunula, že? Samozřejmě oni byli přerušeni, vybrali balón, hodili do toho na branku. Ale furt, říkám, furt, tak si tam dejte třeba zahradníka a teď to tak hrejte. Takže oni musí taky utočit do přerušení. To má svoje vlasy jako? Jako, já bych tady tak sprchnit si, že půjde volně asi. Pro tebe, ne? Budu z toho jako prasknit, že? Tak aby to jde. Jsi losovali, ne? To si vlastně vydrží, vole. Špalek. Vole, vidíme, ne? Mali, kde? Kdo je žonalý vají, vole, vlastně vydržíme se. Máte na zem. Ale když pět, ani ticho. Už mu se v 10 minutě zdaní. A bude s mamou v 10 minutě zdaní. Jak jsem už říkal, mám lidi, tady starý ani nebyl tam. Pojďme, Joši, pojďme, od začátku, jeden, pojďme! Jeli jste přes žáry nebo přes ty kotěžníky tam? Okay.
Bež tam, bež, bež! Každý! Martin! Ja pewno. Brudzara,
Dobře. Hej, pojď na rohu. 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 Hej, Ale půjdete s chlapama, kurva, než zůstanete stát! Pojď, rozbijej to! Hej! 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 Chlapi, Honzo, chlapi! Lajnu, domy! Pomalu. Nechci tak mu to pomalu, to ne. Počám! Hovno pomalu na ňo! Lati! Sajdi! Máva! Máva! Já jsem opět balonu, čekal dobře. Dobrý rok, já jsem tam dostal! Hoši, nebýt svět a budete hrát, já vám to asi! Hoši! Tam nezavazím. Dobrý, že tam víte zbranič. Možná vytáhneš kartu, kurva, za taky faul do piče.
Tak to bylo až u toho, pane rozhodčí, toto. Lukáskovi šlapák vole s náběhem jak prase. Když mu zlomí nohu, tak potom. Ještě, že jsi šel na tom ochraničení, co? Co je to, co nás pošlo? Jsi lekl. On nepočne nás pošlo. No, to je rozdíl. Dobře, dobře, dobře si tam bojoval, pojď! Peťo,
Ah!
Neruší nás, zpátky jde! Rozívej to! Pojď ze zadu! Nemá Jari, nemá, pojďme! Otoč, hraje! Ali
sadistický, vole. 17 minut. A pak u vás je to hudí, vole. Čekejte na ně. Dobrý? Máme jedničky. Pojďme, hoši, pojďme, pojďme, hrajem! Pojďme na to.
Thank you.
Martine! Ty balony! Yeah!
tady jak robíš? Ha ha!
Běžte k těm chlapům, kurva! Balón letí půl hodiny a ty jsi zde žosajky, vole.
stoprocentně přesvědčený, jestli to offside nebyl, že by se takový kurva, že to radši, že se vám nepovedly snímky, vole. To žádný offside nebyl, vole. Dáme branku, uklidíme se. Víte to, ten zvrt tam bude mávat, kurvený rezavý, vole. On nemá vlasy, pičo, jaký rezavý, vole. A kde jsi dopadl? Parchanti, vole. Za to letělo hodinu, jaký offside, vole. Zapala ty přešlapy. Dej si, dej. Pozřeš je kurva, a dej ten gola. Pojď, Peťo, pojď, pojď, pojď. Pičí. Sam. Robi, Robi, pojď, záber, záber. Na jednou nemáš tu názor, vole. Kurva, já mám nervy na tu kurvu tam, vole, že to není možné. To letělo hodinu, vole, jaký ještě do toho vám zmrdl. Počkej, ty kurvo, po tapase, vole. Dáme ho, pojďme, pojďme! Bulko, to musí být první, to je zpomalené. Dobré to je, ale z první mu to dá, ať má víc času. Pojď!
Marek! Ještě mu tam někdo! Hej! Sám! Krásný centrum! Dobré! Pami! Dobré, už jenom půjde! Marťo, už půjde, Pavel. Pojď! Pojď, Kulík, zatlačíme, pojďme, zapresujeme! Máme, dobrý, pojďme, hoši, co v prdeli, pojďme! Ještě, Marťo! Nebejte kolem nich! Dobrý, pojďme, hrajeme, pojďme! Dobře, Pavlíku.
Poďme, hoši, poďme, dorazíme, poďme. A poď, poď na své, poď! Helo, dívej se! Konamaro! Musíš, musíš! Dobrá myšlenka!
Zatlačte! Dada, mu, dada! Jsi prase! Kurvene! Hej, šestka, ty si lopata, vole. Ty si, vole, hovado, prasáku skurvený, vole, zajebáte. Ne se nestydíš, ty prase skurvený. Drž pís tam, ty cípe. Pane, jak byste to mohl vidět na tu dávku? Ještě když před váma sedí. Je, vy máte chování teda. Nezávlečte, za každý kurva. Je to jedno, oni to stejně používají jenom pro sebe. Osaj se ztratil, nima závole. Červená karta, už tam ten lidko ze zadu, tak je čurák nebo co? Likvidační faul. Tak kurva faul, ale ztracený, či ne? Málo vůbec nebyl. Pojďme, amor, dáme, dáme. Pojďme, pojďme, Joši, pojďme. Takový faul, vole. Poďme!